Hello lidi, já jsem Lord a vítám při dnešním videjku, kde si představíme tenhletem speciál extra Match Attack Tops Extra pro 2023-2024. Je to rozšíření neboli jakoby lepší edice jakoby od Match Attacku, něco takového. Můžeme tam získat docela hezké karty. Co k tomu víc říct, podíváme se do toho a zjistíme. Takže Starter Pack od Match Attacku Tops pro rok 2023-2024. Tak. Houkneme do toho. Musíme to nějak vysypat, co nám z toho vypadne. Co tam bude. Tak, už nám z toho nic nevypadlo, takže takhle, jo. Měly by tam být nějaký 3 limitky, nějaký peky, takže máme tady nějaký 2 peky, tady to bude 5 nějakých promokart, něco takového. A hnedka tady asi máme nějakou kartu. A co to je? Aha, bejsková. Ano, a je to Raya. Raya z Arsenálu. Takhle jako base cards. Takže hnedka tady máme nějakou kartičku. Tak, potom takhle vlastně vypadá to album ze předu, jo. Jude Bellingham, Harry Kane, jo. Takže takhle pro 2023-2024, jo. Takže to máme takhle. Zezadu potom Transfer Updation Editions. Jo, takže ještě jako checklist tam tady máme. Toto. Pak samozřejmě albumko, jasnačka, shop. Tak a pak se podíváme tady do tohletoho. Co tam můžeme najít? Tak. Máme tady nějaký Black Age, Energy, koukám na to, pak takové ty zajímavé jako London 2024, jako na olympiádu, Hero, Limit Liked, jasný, pak Kings of Europe, což je krásná karta, pak tady máme jakoby Rainbow karty, jo, Man of the Match, jo, takže Rainbow. Samozřejmě Tunnel Weave, FIFA, jasný, Limit Liked, což je vlastně jakoby ženský fotbal, jo, Mega Boost, takže takhle, koukneme na to dál, samozřejmě Hunter Club, jasný, Black Age, a pak tady tyhle krásné herbovky, Chrome X pro Elite Cards, jako tam se dá fakt jakoby najít zajímavé věci. Jo. A pak třeba i zlatá, na čem je třeba Ronaldo. Jo, koukám. Takže mazec. Tak, co tady ještě máme? Pak takovýhle nějaký extrémy, pak to se najde v týnkách. V týnkách se najde takovéhle různý podpisovky, velké, malé tince, takže takhle, no, pak energy karty, tak, a potom tady ty podpisy, jo, tak jako tady třeba Harryho Kanea, anebo když se tady podíváme, tak dubly, prostě z Mnichova, Harry Kane, Miroslav Klose, krása, prostě co víc, jo, pak také paralely nějaký, jo, pak toto, takže toho tady docela dost a velký checklist samozřejmě. Takže takhle, to byl Players Guide, neboli co tam najdeme. Tak a teďka se teda podíváme, co tady máme. Takže já bych nejdřív asi, já nevím, do čeho kouknout. Co to máme? Limited Editions card. Takže tady jsou limitky a my se teda podíváme tady do těch balíkosů. Tady do těch balíkosů, co tam bude, jako když jsme otevírali ten Match Attack, ten základní, tak prostě hnedka nás tady něco nás kouká. Tyjo, co to je? No. A já už tam něco viděl.
Tak to bude mazec. Takže koho tady máme? Limited Editions. A je to Saka. Krásný. Saka na Limited Editions, tak jako bomba. Tak, co tady máme dál? Na Groove Connections tady máme Jacka Grealishe, Global Gamer Federico Valverde. Teď to musím otočit. Matteo Gonezi, jasný, Limel Knight, Edler, Vasia Kvardašeli, Assistentmeister, krása, nice, Thierry a Okafor. Ale máme tady... Ne, ale ano, my máme Mohameda Salaha na Pro Elitet. No tak, ale pojď mi hop. No tak to jsem nečekal teda. Mohameda Salaha jsem teda fakt nečekal. Čekal jsem cokoliv, ale Salaha teda ne. To je velmi, velmi, velmi nice karta. Velmi nice karta. Tak a potom tady máme Kings of Europe. Takže tam máme Icardiho. Krásná karta Icardiho. Šup. Tak a na paralelce a máme Wirtze. Florian Wirtz z Bayernu Leverkusen. Takže takhle. Plus samozřejmě pro vás tady exkluzivní nějaký 100 něco. Já to nehraju, takže si to klidně vem. Takhle to vypadá. Takže takhle. Tak a teď se koukneme do druhého balíkosu. Takže v druhém balíkosu, když máme Salaha, no já pořád nechápu, co se tady děje, o co tady jde, ale máme Mohameda Salaha, což jako je super. Koukám tady další, pro vás potom bude nějaká apka, takže uvidíme. Tak, Limited Editions a to je Rodri, ano, krásný. Fakt krásný. Limited Editions Rodri. Tak, co tady máme dál? Na Groove Collections paketu. Krásný. Global Gamer Viktor Györes ze Sportingu. Velmi dobrý sniper. Takže takhle. Pak tady máme Maxe. Athens. Samozřejmě 24 finále. Jasnačka, Limeline, Lauren Jamesovou, Teresu Ablerovou, krása. Takže takhle. Tak, pak tady máme Pitchside a to je Milan Škyňar, krásný tunel. Máme Karabal, super, co tady máme dál? Thomas Lemar, hezky, a teď už přijdou tyhle ty kartičky. A což je Frank Abriosa, což je krásný, z Neapole. Pak Assistentmeister Musiala, čo má Musiala, krásná parálka, co víc si přát, hezky. A samozřejmě tady pro vás zase nějaký ten kódík, vemte, pohoda. No a teď se koukneme teda do tady těch. Tak do tohle toho, no, co tam bude, nikdo neví. Vypíšu, že tady má být nějaké limitky, tak na toho koukneme. Pojďme se do toho podívat. Tak, hezky to otevřem. Tak. A máme tady pro vás toto, takže kodička. A je to Extreme Limited Cards, což je ISCO. Krásná to karta. Pak tady máme míč. Tak. Co to máme? Bonaventuru. Doaka na paralelce a Emerald. A pak tady máme Pedriho na Crowd Connections. Takže takhle. Takže krásná limitka, tady Iska. Určitě si udáme takhle semka, což je super. Jo. Takže dnešní opening starter packu byl docela hezký. Jako byly tam docela zajímavé karty, hlavně teda jako
pro elite jako Mohameda Salaha jako chytnout to takhle, tak jako nechápu, prostě pořád to nechápu. Ale dobrý. Je to super, jsem rád a příště na kanále Lord Dragons uvidíme, co bude. Takže čus!